Miloš Hubáček, Titanic. Část osmá. Ve stejnou dobu, kdy se Titanic plnou parou řídil stříc katastrofě, severozápadně od něj směřovala rychlostí asi 12 uzlů na západ k americkému postnu počtovní parník Kalifornien, který vyplul 5. dubna z Londýna náležel britskému rejdařství Leyland Line, které stejně jako Ward Style Line bylo součástí Morganova trustu IMM. Californian měl hrubou prostornost 6223 brutoregistrovaných registrovaných tun a maximální rychlost 13 uzlů. Byl oprávněn přepravovat omezeně počet cestujících, ale při této plavbě nevezl žádné. Na jeho můstku stal kapitán Stanley Lord, o 25 roků mladší než kapitán J. Smith, ale též zkušený námořník. Na moře odešel ve 14 letech, sloužil řadu roku, roku, na plachetnicích, v únoru 1901 získal kapitánský patent a o tři měsíce později kvalifikaci Extra Master. V roce 1906, v 29 letech, byl pověřen velením své první lodi. V 6 hodin 30 minut odpoledne 14. dubna Kalifornien míjel ve vzdálenosti pěti mil tři velké ledové hory. Na lordů příkaz o hodinu později o nich radiotelegrafista informoval pra, parník Antilien a toto varovnání zaznamenala i radiostanice Titaniku. Což krátce nato radista Philips Kalifornienu potvrdil. V 8 hodin večer kapitán Lord nařídil zdvojnásobit hlídky. Kromě jednoho muže ve vraním hnízdě postavil dalšího napří. Po dvou hodinách, v 10 hodin 15 minut, Lord zahlédl na západním horizontu světlejší proch. Zaostřil dalekohled a brzy rozpoznal, že jde o rozsáhlé ledové pole protínající se nalevo i napravo před přídí lodí. Jakmile nabyl jistoty, signalizoval lodním telegrafem do příkaz stůj a hned na to plnou silou zpět. Současně rozkázal kormidelníku. Docela vlevo. Jak se začala přijít lodi otáčet, ozvala se hlídka. Led přímo před námi. Malé kusy ledu drhly opříť a zakrátko jim byla obklopena celá loď. Kapitán Lord přešel na levé křídlo můstku a teď už uviděl ledové pole zcela zřetelně ve vzdálenosti čtvrt až půl míle ve směru předchozího kurzu. Po provedeném obratu dal znovu strojovně příkaz stůj. Lodní příď se v tu chvíli směřovala na severovýchod-severovýchod. -severo -východ. Na východ-severovýchod. -severo -východ. Kolem jedenácté hodiny, když Lord z můstku odcházel, Uviděl na východním obzoru světlo. Upozornil na ně třetího důstojníka Charlesa Viktora Graupse, který měl strážní službu. Ten však měl za to, že je to hvězda. Lord se stoupil na hlavní palubu a přivolal vrchního strojníka, kterému řekl, že vzhledem k množství ledu hodlá v plavbě pokračovat až za denního světla. Současně mu přikázal, aby udržoval páru pro případ, že by bylo nutné manévrovat, kdyby let začal ohrožovat trup lodi. Lord byl na rozdíl od třetího důstojníka přesvědčen, že světlo, které v dálce uviděl, je plující parň. Proto zamířil Klar k radiotelegrafové kabině, aby se otázala radisty Sirla Furmstona na Evense, zda na blízku nevysílá nějaká loď a pokud ano, tak která. <kly> Ani tam nedošel, radista právě vycházel na polubu. Na kapitánu dotaz odpověděl, že by mohlo jít o Titanic, jehož vysílání zachytil už odpoledne a podle intenzity signálu odhadoval, odhaloval, že v tu dobu nebyl od Kalifornienu vzdálen více než 100 mil. To nemůže být Titanic, odvětil Lord, kterému se zdála blížící se loď na Titanic příliš malá. Protože ale z Evansova vysvětlení bylo zřejmé, že i Titanic musí být někde poblíž, nařídil radio, radistovi, aby jej upozornil, že Kalifornien zastavil, neboť je obklopen ledem. Současně Evensovi přidal pozici Kalifornienu krátce před tím určenou podle hvězd. Bylo to 42 stupňů 5 minut severní šířky a 50 stupňů 7 minut západní délky. Lord si neznámé pravidlo znovu prohlédl a kromě na světla na stožáru rozpoznal zelené pravoboční poziční světlo a několik palobních světel. Pak odešel do mapovny. Před půl dvanáctou se neznámá loď už přiblížila natolik, že třetí důstojník Graus sešel do mapovny podat kapitánu Lordovi hlášení. Kapitán se otázal, Zda lze z jejich světel usoudit, o jakou loď jde. Graus odpověděl, že je to evidentně osobní parní. Kapitán mu nařídil, zavolejte jej morzovou lampou, uvidíte, jestli odpoví. Graus se vrátil na mustek a začal vysílat. Parník však nereagoval. Asi v 11.40 přišel kapitán na mustek osobně. Znovu si neznámou loď, která mezi tím zastavila, prohlížel a řekl nevypadá to na osobní parník, ale Graus trval na svém. Na to Lord údajně poznamenal, jediná osobní loď poblíž nás je Titanic. Pokud to kapitán Lord skutečně řekl, nepochybně tím hodlal zdůraznit, že sledovaný parník nemůže být osobní lodí, protože radista jej informoval jedině o Titaniku a ten nebylo možno si splést. Tento rozhovor později nabil mimořádného významu. Neboť všichni ostatní členové posádky Kalifornienu, kteří neznámé plavidlo viděli, je na rozdíl od Grause považovali stejně jako kapitán za nákladní parník ne větší než Kalifornien. Na Titaniku zatím Jack Phillips stále tvrdě pracoval při odesílání telegramu cestujících stanici na misu Race, kdy se ozvala vysílačka Kalifornienu, zcela přehlušila stále ještě slabý signál Smithu Race. Před podvýborem senátu senátora Smise v New Yorku radista Evans vypověděl, že odvysílal. Ahoj, starouši, zastavili jsme a kolem nás je let. Z Titaniku přišla briskní odpověď. Zmrkni, mám práci. Jsem ve spojení s Misem Race a ty mě rušíš. Hned na to Evans slyšel Titanic signalizovat Misu Race. Lituji, prosím, opakujte, byl jsem rušen. Even zdál vysvětlil pod výboru, že se Filipsovou reakcí necítil nějak dotčen a nepovažoval ji za nic nerudného nebo neobvyklého. Pravil, že signály Titaniku jej téměř ohlušovaly a že tedy jeho vysílání muselo na Filipse působit stejně a úplně mu znemožnit komunikaci s misem Reis. Evans se po tomto odmítnutí už znovu nepokoušel s Titanikem spojení navázat, ale ještě po nějakou dobu naslouchal sérii morzových znaků, které velká loď vysílala. Z přesného porovnání času vyplynulo, že Evans odložil sluchátka a vypnul přijímač deset minut před tím, než Titanic narazil na ledovou horu. Ještě v posledním okamžiku slyšel, jak Philips nepřetržitě odesílá stanici na misu Rejs osobní vzkazy cestujících. Z výpovědi radisty Kalifornienu byla zřejmě zřejmá jedna významná skutečnost. Vzhledem formulaci jeho depeše, zejména žoviálnímu oslovení, jí mohl přepracovaný Philips pokládat jen za přátelský pozdrav jiného kolegy radisty, který si chce popovídat, což se stávalo na severoatlantských rinkách běžně. Existovala však kategorie telegrafických zpráv nazývaných kapitánské služební depeše. Šlo o vzkazy, žádosti, upozornění nebo varování zvláštní důležitosti, které odesílal kapitán jedné lodi kapitánovi jiné lodi. Nesly zvláštní označení písmeny MSG – a přijímací radista je musel o okamžitě předat na mustek a potvrdit jejich přijetí. Kapitán Lord tuto formu nezvolil, a navíc Evans Phillipsovi ničím nenaznačil, že jde o vzkaz kapitána. <těk> v důsledku toho, nebylo doručeno na mustek Titaniku ani čtvrté a ze všech nejurgentnější varování. Můžeme oprávněně konstatovat, že na palubě Kalifornienu právě došlo k prvnímu z osudových pochybení. <kly> Evans měl v každém případě Philipsovi oznámit, že jde od oskaz od kapitána a neměl jej vysílat dřív, než mu radista Titaniku předepsaným způsobem to jest vysláním písmene K, dal na srozuměnou, že je připraven depeši přijmout. Evans, namísto toho v rozporu se všemi pravidly a praxí, bez předchozího upozornění, aniž si ověřil, zda ruší nebo ne, odvysílal nesmírně důležitý vzkaz jen tak naslepo. Evans se snad může částečně omluvit to, že ještě neměl dostatečnou zkušenost, teprve nedávno ukončil Marconiho školu pro radiotelegrafisty. Vážné chyby se v tomto okamžiku dopustil i kapitán Lord, který měl požadovat, aby bylo přijetího varování potvrzeno, neboť si musel být vědom toho, že je-li Titanic poblíž, může být i on plujícím ledem ohrožen. Na další důležitý moment poukazuje v této souvislosti s odvoláním na výsledky New Yorkského vyšetřování katastrofy Titaniku britský autor Jeffrey Marcus ve své knize Panenská plavba píše, je nutné zdůraznit fakt, že navzdory všemu, čím to později vysvětloval kapitán Lord, Evans měl zůstat ve službě. Pokud trval stav, který bylo možno pokládat za stav ohrožení, a ten určitě v noci 14. dubna nastal, Obvyklá praxe Markonyho námořní služby ukládala radistovi setrvat na svém místě, protože jinak hrozilo nebezpečí, že nebude zachycen důležitý vzkaz. Varování před ledem, které kapitán Kalifornienu právě Titaniku odeslal, mimořádnost situace potvrzovalo. Velké ledové pole, které zastavilo jejich vlastní loď, bylo jasným nebezpečím pro navigaci. Let nebo mlha, dvě strašidla Severního Atlantiku, vytvářejí přesně tu situaci, ze které hrozí nebezpečí kolize a za které může být nezbytně nutné užití bezdrátové telegrafie. V 11 hodin 30 minut Cyril Evans svoji práci skončil. Byl unaven. Jako jediný radista na lodi nastoupil ten den službu v 7 hodin ráno a po více než 15 hodinách byl rád, že může jít spát. Kapitola 5. Ledová hora Blížila se 11. hodina večerní. Z pravé strany v hnízda Reginald Robinson Lee pozorně obhlížel přední horizont, a náhle měl doljem, že daleko vředu zalédl lehký opar. Jak minuty ubíhaly, nabýval jistoty, že se nemýlí. Mlhu uviděl i Frederick Fleet. Lý měl později za to, že si Fleet povzdechl. Páne jo, jestli tímhle něco uvidíme, budeme mít štěstí. Při londýnském vyšetřování Fleet potvrdil, že mlžný opar před lodí viděl, ale popřel, že by jeho existenci nějak komentoval. Opary nebo lehké mlhy nebyly nic neobvyklého v této oblasti plujícího ledu, ale často bylo velmi obtížné je v noci rozpoznat. Nízké mlhy převalující se nad hladinou byly nebezpečné za noci především tím, že často mohly být spozorovány jen z větší výšky to je například z Vranýho hnízda, ale už ne z příděvé nástavby nebo z můstu. Tam nebylo zřejmé, kde končí čára moře a začíná obloha, obojí se jevilo stejně černě. Strážní důstojník Mardok, který z můstku též sledoval prostor před lodí, byl 23 metrů nad hladinou. Hlídky ve vraním hnízdě o 6 metrů víc. Proto Mardoch zcela určitě nezahlédl to, co Lee a flít, neboť tak zkušený důstojník, tak zkušený důstojní, jako byl on, by při zhoršené viditelnosti pravděpodobně přivolal kapitána a navrhl mu snížení rychlosti. Mardok však neviděl nic a z vraního hnízda varování nepřišlo. I sebelehčí mlha znamenala podstatné snížení naděje na včasné spozorování plujícího ledovce a v noci to bylo ještě horší. K objasnění tohoto problému pro osud Titaniku klíčového byl v rámci londýnského vyšetřování katastrofy vyslechnut známý britský polární badatel Sir Ernest Shackleton, muž, který měl velké zkušenosti s plavbou v severních mořích. Shackleton. Vzdálenost, na kterou je možno mořský ledovec zahlédnout, zcela závisí na tom, jak vysoko vyčnívá nad hladinu. Vezmeme-li ledovec o výšce asi 27 metrů a normálního typu, to jest takový, který se nepřevrátil, je možno jej za jasného počasí vidět na vzdálenost 10 až 12 mil. Merzi, vyšetřující, se ho zeptal. V noci? Řekl ne, v noci ne. Řekl bych, že jas za jasné noci a za předpokladu, že jde o normální ledovec, tak na vzdálenost asi 5 mil. Mercy. Řekl jste za předpokladu, že to byl normální ledovec? Shackleton, ano. Viděl jsem mnoho ledovců, které se zdály být černé. Způsobuje to jejich struktura a také zemina a kamení, které jsou ve všech ledovcích. Ve skutečnosti mnoho z těch takzvaných ostrovů, nacházejících se na jihu, musí být velké ledovce pokryté zeminou. A dál, když se ledovec obrátí, jestliže není kompaktního charakteru, je porézní a nabírá vodu a potom žádným způsobem neodráží světlo. Merci, viděl jste led tohoto zvláštního tmavého druhu, o kterém se zmiňujete v severním Atlantiku? Shackleton? Ano, dvakrát. Jednou při cestě na sever, jednou při návratu. Myslím, někdy v dubnu roku 1897, a znovu v květnu 1903 a znovu v červnu 1910, ale to bylo severněji. Merci. Z jaké vzdálenosti byste viděl jeden z těch tmavých ledovců za předpokladu, že je vysoký 20 až 27 metrů? Shackleton, mohly to být jen tři míle podle toho, jaká by byla noc a podle toho, jaké by byly podmínky na moři. Při zcela klidné hladině by se neobjevil žádný příznak, který by vás upozornil, že na ní něco je. Jestliže se vám však podaří zahlédnout pěnu, potom zkoumáte dál a z pravidla ledovec objevíte. K plavbě zasnížené viditelnosti Sir Shackleton vypověděl, Shackleton, když jsme se plavili ve špatném nebo mlhavém počasí, vždy byl jeden muž ve vraním hnízdě a jeden na palubě. Merci. Tedy ve špatném nebo mlhavém počasí? Sekretn, ano. Nebo i dokonce za jasného počasí. Merci. považujete za výhodné mít za jasného počasí umístěného jednoho muže na přídi a dalšího ve vraním hnízdě? Shackleton, nepochybně nachází tedy se v nebezpečné oblasti, tedy v oblasti ledu. Mercy, a předpokládejme, že půjete rychlostí 21 a 3 čtvrtě až 22 uzlů, ten. Nemáte právo plout takovou rychlostí v oblasti ledu. Titanic, největší a nejluskusnější loď na světě, s 2201 jedním člověkem na palubě, proplouvá před 11. hodinou večerní 14. dubna 1912 oblastí ledu v severním Atlantiku rychlostí 21 a možná i 21,5 uz. <kly> Ručičky na hodinách na mostku ukazovaly 11 hodin 39 minut. Dva muži hlídky Fleet a Lee dál obhlíželi z předního stožáru zamlžený horizont. Vypadalo to, že mlha housne byla stále výraznější. Náhle flit zahlédl přímo před příjídí lodi ještě něco tmavšího než potemnělou hladinu oceánu. Jednu nebo dvě vteřiny temný stín upřeně sledoval. Zdálo se, že se blíží a zvětšuje. Před námi je led! Vzkřikl. Na to uchopil provaz zvonce umístěného ve vraně v nízdě a třikrát jim trhnul. Tři údery byly signálem oznamujícím, že před lodí je nějaký předmět. Současně sáhl po telefonu spojujícím vraní hnízo s kapitánem. Šestý důstojník J. P. Moody se ohlásil téměř okamžitě. Let přímo před námi, vykřikl Fleet. Děkuji, odpověděl Moody. Jeho zdvořilá odpověď se stala součástí legendy. Zavěsil a obrátil se ke strážnému důstojníku Mardokovi, který přebíhal z pravé strany můstku vyburcován údery zvonu. Let přímo před námi, pane! opakoval Moody zlověstnou zprávu, kterou právě vyslechl. Mardoch skočil k telegrafu a signalizoval dostrojovný rozkaz k zastavení, a v zápěti vykřikl na kormidelníka: Docela vpravo! Prakticky ve stejném okamžiku dal strojovně další rozkaz, plnou silou zpět. Podle terminologie platné v roce 1920 příkaz docela vpravo znamenal obrácení zádi lodi doprava a přídě doleva. Kormidelník Robert Hitchens okamžitě uposlechl a obsil se plnou vahou o paprskové rukojeti kormidelního kola a blesku rychle jimi otáčel proti směru hodinových ručiček, až ucítil, jak se kolo zastavilo v krajní poloze. Šestý důstojník můdy hlázil Mardokovi. Kormidlo docela na stranu, pane. V tu chvíli přibíhali na mustek další dva muži: kormidelník Alfred Oliver, který měl pohotovost, a druhý s mladším důstojníkem G. Boxhall, jenž se v okamžiku, kdy se z vraního hnízda od, uh, zazněl zvon, zdržoval v mapovně. Murdoch zatím stáhl páku uvádějící vchod elektrické zařízení, uzavící vodotěsné dveře v přepážkách kotele na Strojoven. Hned na to rozkázal kormidelníkovi docela vlevo. Kormidelní kolo se v mžiku začalo otáčet na druhou stranu. Ve hraním hnízdě nyní pohybu neschopný Frederick Fleet fascinovaně zíral na tmavou zvětšující se siluetu. Setrvačnosti hnaný Titanic směřoval vysokou rychlostí stále vpřed a trvalo celou věčnost, než se jeho příď začala pomalu obracet doleva. Masa ledu se nezateřitelně přibližovala z pravoboku a čněla nad polobou příďové přídové nástavby. V poslední vteřině minula příď a sklouzla podle lodního boku. Oběma mužům ve vraním nízdě se už zdálo, že se Titaniku podaří ledové hoře ovlas vyhnout. Příď již byla obrácená o 22 stupňů doleva, když se loď lehce otřásla a ze zdola z pravé strany mohutného k trupu se ozval skřípavý zvuk. Flít později vypověděl, že ve vraním hnízdě odces vůbec nepocítili, pouze zaslechli slabé skřípění. Proto se on i lí domnívali, že Titanic se Olet jenom otřel. Pravda však byla jiná a tragická. Srážku prakticky nebylo možno odvrátit. Pozdější pokusy prováděné s Olympikem prokázali, že je třeba asi 37 vteřin, než dojde k takové změně kurzu, jaké dosáhl Titanic v okamžiku nárazu, to jest odvadil se kompasu neboli 22 stupňů. Za tu dobu loď plující rychlostí kolem 21 uzlů úrazí asi 430 metrů. A vezmeme-li v úvahu několik vteřin potřebných k vydání rozkazu ke změně kurzu, může konečná vzdálenost být 460 metrů. A to byla ve vší pravděpodobnosti vzdálenost Horledové hory od Titaniku ve chvíli, kdy ji Frederik Vlíc pozoroval a podal hlášení na mustek. Podle pozdějšího schodného názoru odborníků, včetně kapitána Rostrona, veditele parníku Karpátia, bylo vzhledem k podmínkám a viditelnosti panující onu tragickou noc možné spatřit ledovec odpovídající velikosti právě na takovouto vzdálenost. Při londýnském vyšetřování katastrofy bylo konstatováno, že ledovec roztrhl dno lodi na pravoboku asi 3 metry nad kýlem a způsobil 100 metrů dlouhou trhlinu, táhnoucí se od příďového kolizního prostoru přes první, druhý a třetí nákladový prostor, a přes kotelny číslo 6 a 5. Vzhledem k rychlosti lodi, překonat 100 metrů si vyžádalo čas necelých 10 vteřin. Americký hydrografický úřad později vypočítal, že při nárazu obrovitého parníku na relativně malou ledovou horu se uvolnila energie, která by stačila k tomu, aby bylo v jedné vteřině nadzvednuto 14 pomníků stejných jako 81 120 tun vážící národní monument ve Washingtonu. Při takovém nárazu musel prasknout trup Titaniku, třeba že byl pokryt téměř 2,5 cm silnými ocelovými pláty jako ořechová skořápka. Pouhých 10 vteřin stačilo k tomu, aby byl vyřčen neodvolatelný rozsudek smrti nad největším a nejkrásnějším parníkem na světě. Nárazem vyburcovaný kapitán Smith vyběhl z kabiny na můstek. Pane Mardochu, co to bylo? Tázal se prvního důstojníka. Let, pane, pravil Mardok. Rozkázal jsem docela vpravo a zpětný chod strojů. Chtěl jsem obrátit doleva, ale byl příliš blízko. Víc jsem udělat nemohl. Uzavřete vodotěsné dveře, nařídil kapitán. Již jsou uzavřeny, odpověděl Mardok. Poté kapitán, Mardok a čtvrtý důstojník Bogzol přešli na pravou stranu. Oblíželi hladinu, zda nespatří osudnou ledovou horu. Bohužel měl dojem, že vidí za zádit tm lodi tmavý stín, ale jistý nebyl. Pod vyjázení kormidelníka Olivera se Titanic již zastavoval, když se kapitán vrátil k telefonu a nařídil strojovně poloviční rychlostí vpřed. Luď, loď plula sníženou rychlostí několik minut, a poté se s konečnou platností zastavila. Opětovný přípaz, příkaz k zastavení mohl vydat jen kapitán. Ale nikdo ze zachráněných tento okamžik nezaznamenal. Takže svědectví o něm chybí. Nebyl ani nikdy objasněn důvod, proč kapitán Smith dal rozkaz plouce smrtelně zraněnou lodí dál poloviční rychlostí. Jediným možným vysvětlením je, že v tu chvíli ještě neznal rozsah poškození a zastavením nechtěl znepokojit cestující. Zhruba ve stejnou dobu, kdy lodní šrouby opět zabrali, čtvrtý důstojník Boxhall spěchal do podpalubí v přední části lodi, aby zjistil, co se vlastně stalo. Sestoupil až k ubytovacím prostorům cestujících třetí třídy na palubě F, což byla druhá paluba nad čarou ponoru potkával rozespalé námořníky a topiče, kteří vyšli ze svých kajut probuzení otřesem, ale nikde se nedělo nic zvláštního, ani nespozoroval žádné známky poškození lodí. Při své rychlé oblíce čtvrtý důstojník nesestoupil dostatečně hluboko do nitra lodi a jen proto mohl po návratu na můstek ohlásit kapitánovi a prvním důstojníkovi, že žádné poškození lodi neobjevil. To byla pravděpodobně poslední dobrá zpráva, kterou onu noc kapitán Smith dostal. V komin, kormidelně kapitán prohlédl na inklinoměr, malý přístroj podobný hodinám, umístěný před kompasem, který ukazuje naklonění lodi a uviděl, že se Titanic nachýlil pět stupňů na pravou stranu. Kormidelník Hitchens jej v tu chvíli si šel zamumlat. Ach, můj bože! Znepokojený kapitán vyslal Bouzala znovu do podpalobí, vyhledat lodního tesaře Hutchinsona a předat mu příkaz, aby zjistil škodu a podal hlášení. Bouzol potkal tesaře na půl cestě. Hutchinson se zrušeným výrazem v obličeji pravil: Nabíráme vodu, pane! Kde je kapitán? Na mostku, odpověděl Bouzol. Lodní tesař se beze slova obrátil a udíkal na můstek. Bogzol pokračoval dál do podpalubí a na konci schodiště se téměř srazil s Jagem Smysem, jedním se zřízenců, kteří měli na starosti přepravovanou poštu. Jeho slova byla téměř totožná se slovy lodního tesaře. Kde je kapitán? Skladiště pošty se rychle plní vodou. Bogzol též poslal rozrušeného muže, na mustek s tím, že on sám půjde se dolů přesvědčit. Došel až na palubu G k poklopu uzavírajícímu palubní průřez k prostornému skladišti přepravované pošty. Poklop byl otevřen a vedle něj ležely dva poštovní vaky. Byly úplně mokré. Boh vzal svítilnu a pohlédl do průlezu. V kuželu světla se objevila výřící voda, po které plavaly pytle s poštou. Slyšel hukot připomínající tok horské bystřiny a už jen asi půl metru zbývalo mezi stoupající vodou a stropem v skladiště. V tomto okamžiku si čtvrtý důstojník poprvé naplno uvědomil, jak je situace vážná. Okamžitě se vrátil na mostek a informoval o tom kapitána. Kapitán Smith se zatím snažil získat přesnější obraz o situaci lodi. Jak minuty ubíhaly, přicházela další a další hlášení a všechna alarmující. Když na můstek přispěchal vrchní důstojník Wild, otázal se kapitána, zda si myslí, že poškození je vážné. Dostalo se mu odpovědi určitě. Obávám se, že je víc než vážné. Otřes lodi při nárazu na let vzbudil i generálního ředitele White Star Line a prezidenta trustu IMM, Josefa Briuse Ismae. Chvíli zůstal ležet na lůžku a snažil se uvědomit, uvědomit si, co se asi mohlo přihodit. Nakonec, oblečený v pyžamu, vyšel na chodbu, kde našel Stevarda. Co se stalo? Otázal se je. Nevím, pane, odpověděl Stevard. Ismae se vrátil do kabiny, oblekl si kabát, obul trepky a vydal se na mustek. Když mu kapitán sdělil, že loď narazila na ledovou horu, Ismay položil stejnou otázku jako krátce přední vrchní důstojník a opět musel kapitán Smith přiznat, že se obává, že poškození lodí je velmi vážné. Při návratu do svého apartma se generálně ředitel setkal na schodišti s vrchním strojníkem Josephem Bellem, který právě spěchal na mostek. I jeho se Ismay zeptal, jestli je loď vážně poskožena. Bell odpověděl, že si myslí, že ano ale že doufá, že čerpadla budou sto stoupání vody v podpalubí zastavit. Hned po Ismajově odchodu nařídil kapitán Smith přivolat výkonného ředitele loděnice, která loď postavila, a jejího hlavního konstruktéra Tomase Andrewse. Jestli se někdo mohl odpovědně vyjádřit k následkům kolize, k rozsahu poškození a nebezpečí, které Titaniku hrozí, byl to především on. Po večeři s doktorem O. Leglin Loglinem se Andrews odebral na záď do lodní pekárny poděkovat pekaři, který jej ten večer potěšil zvlášť pro něj upečeným bochníkem chleba. Na to stejně jako každý den předtím ve své kabině číslo 36 na palubě A se převlékl do pracovního oděvu a obklopen z toho plánů, náčrtů, poznámek a kalkulací pokračoval v práci, kterou obvykle končil až pozdě v noci. Tentokrát zpracovával doporučení, aby část pisárny byla přeměněna na dva menší salonky. White Star Line původně předpokládala, že pisárna bude po večeři útočištěm Dan z první třídy, které si ještě budou chtít popovídat s přítelkyněmi. Emancipace a osamostatňování žen jako jeden z jevů provázejících nástup 20. století však způsobili, že se ženy neuchylovaly již v časných hodinách do soukromí, ale dál se bavili v restauracích a salonech a velká pisárna většinou zela prázdnotou. Zabrán do práce, Andrew sotva postřehl slabý otřes a zvedl hlavu od rozložených papírů, až když zaklepal posel vyřicující kapitánovu žádost, aby se okamžitě dostavil na můstek. Odtud se kapitán spolu s lodním konstruktérem vydali do podpaloví. Aby nevyvolávali pozornost cestujících, kteří vyhlíželi ze svých kabin, tak šli po schodišti vyhraněném posádce. Z pletí chodeb došli ke skladu pošty a sálu pro míčové hry, které již byly zaplaveny. Zjistili, že voda vniká do šesti vodotěsných komor. V některých z nich již dosahovala výšky více než šesti metrů a stále přibývala. Navzdory naplno pracujícím čerpadlu. Thomas Andrew si okamžitě uvědomil, co hrozí. Protože přepážky oddělující 16 komor, na které bylo podpalobí Titanicu rozděleno, nebyly vodotěsně napojeny na paluby, k nímž dosahovaly, jakmile bude přední komora zaplněna, voda se horem přeleje do následující komory, poté do další a další, a tak bude postupně zaplavováno celé podpalobí. Tento proces se ještě urychlí úměrně tomu, jak se tisíci tunami mořské vody zatížená přijít bude naklánět víc a víc a bude se ponořovat. Andrews pochopil, že Titanic je odsouzen k neodvratné záhubě. Musel proto kapitánovi sdělit, že podle jeho odhadu se loď udrží na hladině asi půl druhé hodiny a že je nutno okamžitě připravit ke spuštění záchranné čluny. Na mustek se vraceli halou na palubě A, kde se již schromáždil větší počet znepokojených cestujících. Všichni se snažili s tváří obou mužů vyčíst, jaká je situace, ale ani kapitán, ani Andrews nedali ani hnutím svalu znát, jakými otřáslo to, co právě viděli a k jakému závěru došli. V tuto chvíli tedy kapitán, Thomas Andrews a možná ještě rodní tesař věděli s jistotou, co Titanic čeká. Muselo uplynout ještě hodně času, než to pochopili cestující a většina posádky. Pro mnoho z nich však v tu chvíli už bylo příliš pozdě. Při obrovitých rozměrech Titaniku byl náraz přední pravou částí trupu na ledovou horu v jednotlivých částech lodi zaznamenán úměrně tomu, jak bylo to, které místo vzdáleno od místa kolize, ať vertikálním nebo horizontálním směrem. V důstojnické kabině na člunové palubě druhý důstojník Leichtoller právě usínal, když už v polospánku pocítil otřes a zaslechl skřípavý zvuk. Okamžitě si uvědomil, že loď musela na něco narazit. Chvíli ležel a naslouchal. Dál se nic nedělo. A tak Leichtellerovou první myšlenkou bylo, že náraz postihl lodní šrou. Pak uslyšel, že se zastavili stroje což jen utvrdilo jeho dojem, že mohou být odlomeny listy šroubu. Vstal z lužka, přehodil přes pyžamo plášť a vyšel na levou stanu člunové paloby. Když se podíval dopředu k můstku, uviděl silotu prvního důstojníka Mardoka, stojícího klidně, jako by situace byla celá normální, na stanovišti na levé staně můstku. Leichtoller zamířil mezi dvěma zavěšenými záchrannými čluny k zábradlí člunové paloby a pohlédl na hladinu, a zjistil, že loď podstatně zpomalila. Plula rychlostí kolem šesti uzlů a voda, která rozrážená při obykle obvykle pěnila, nyní jen líně plynula podél boku. Ještě přišel na druhou stanu paluby. Tam uviděl kapitána Smise stojícího na můzku na pravé straně stejně nehybně jako Mardok na levé a sledující prostor před lodí. V tu chvíli se na palubě objevil i třetí důstojník Pitman, který měl jako laiktoler posluže a spál, ale otřes si jej probudil. Nyní také jen v pyžemu a plášti přes ramena ospalem žourál a tázal se laiktolera, jestli na něco narazil. Ano, zřejmě, odpověděl druhý důstojník. Ještě jednou pohlédl na mustek, kde stál kapitán Smith, a protože nic nenaznačovalo mimořádné situaci a na palubě bylo velmi chladno, vrátil se do své kabiny. Totež udělal i Pittman. Pátý důstojník Low se vůbec neprobudil a spal dál, zachumlaný do přikrývek. Při londýnském vyšetřování Lightoller vysvětlil svoje chování lordu Mercy mu slovy. Považoval jsem situaci za normální, proto jsem odešel zpět. Tento klid druhého důstojníka lorda Mercyho zcela vyvedl z míry. Pro pána Boha, co jste dělal? Ležel jste na lůžku a poslouchal hluk. Zvenčí? Tázal se rozčileně. Nebyl žádný hluk. Vrátil jsem se na lůžko, přikryl se a čekal, až někdo přijde a řekne mi, že mě potřebuje, odpověděl Lightoller. Lord Mercy v době, kdy Lightollera vyslýchal, věděl, jak vážně byl Titanic nárazem poškozen a jaké to zakrátko mělo katastrofální následky. To ale druhému důstojníkovi v okamžiku, kdy se vracel do své kabiny uklidněn pohledem, na zdánlivě nevzrušeného strážního důstojníka a kapitána na můstku, známo nebylo. Leichtoller samozřejmě tušil, že něco není v pořádku, ale nebyl ve službě a Oloce v tu chvíli starali jiní. Dokud jej nezavolají, nehodla do jejich povinností nebo rozhodování nijak zasahovat. Až bude jeho přítomnost žádoucí, vědí, kde jej hledat. To přikazovala chladná úvaha zkušeného důstojníka a to, odpovídalo to zákonům železné disciplíny charakteristické právě pro důstojníky trans, transatlantských rychloloď. Druhý důstojník Titaniku, který zůstal na lužku, ale už nespal a čekal. Uplynulo pět, patnáct, nakonec 30 minut. Lektor ležel s otevřenýma očima, zíral do tmy a naslouchal. Uslyšel hukot přebytečné páry unikající komíny, sílící hlachy, hlasy, a zvuky nasvědčovaly zvýšené činnosti na palubách. Stále však čekal, podle jeho přesvědčení měl být tam, kde kapitán a strážní důstojník předpokládali, že bude. Po službě, to jest, ve své kabině. Deset minut po půlnoci rázně zaklepal a vešel do kabiny čtvrtý důstojník Bohuzhol. Rozsvítil světlo a pravil překvapivě tichým hlasem. Narazili jsme na let. Vím, že, jsem na ně, že jsme na něco narazili. Odpověděl Lightoller, like vstal a začal se oblékat. Ve skladu pošty dosahuje voda k palubě F. Řekl ještě Bowzoll. Lightoller like jen přikývl a za okamžik byl připraven k odchodu. Chladný, nevzrušený, přesný. Když při londýnském vyšetřování opakovala, opakovala Lightoller like Bouzolova slova o stoupající vodě ve skladu pošty, Lord Merzi poznamenal, to byla alarmující zpráva, nebo ne? Lektor odpověděl. Nic víc už nemusel říkat, pane. Po návratu do kabiny nespal ani třetí důstojník Pitman. Protože se blížila 12. hodina, kdy měl nastoupit službu na můstku, začal se pomalu oblékat. Byl napůl oblečen, když vešel box hall, který jej stejně jako předtím Lektorela spravil o vodě pronikající do podpalují. A když viděl, že Pitman je již připraven k odchodu, nezdržoval se a spěchal dál. Pitman vyšel na šunovou palubu, kde námořníci právě začali odstraňovat plachtové kryty se záchranných šunů. Potkal tam šestého důstojníka Moodyho, který měl v okamžiku kolize službu, a zeptal se ho, do čeho loď narazila. Do ledovce! Ale já jsem ho vůbec nezahlédl, odpověděl Moody. Pitman sešel na mezinástavovou palubu sloužící jako promenáda třetí třídy. Byla to v podstatě součást paluby C mezi příděvou a střední části nástaveb tvořících palubu B. Uviděl, že je pokryta úlomky ledu. Odtud vystoupil na příděvou nástavbu, ale nikde nebylo patrno žádné poškození. Když se vracel, zahlédl, jak z průlezu vedoucího spod paluby vystupuje skupina topišů nesoucích vachy s osobními věcmi. Překvapený Pitman se jednoho z nich otázal, co se děje. Dostal odpověď, že jejich ubytovací prostory rychle zaplavuje voda. Na to se stále ještě nevěřící Pitman podíval do nákladového jícnu číslo jedna, vyústujícího na palubu příďové nástavby. Dole se s hukotem přelévala voda. Se špožděním se objevil na polubě i pátý důstojník Harold Goodfrey Lowe, kterého ani náraz, ani skřípot ledu drhnoucího otrub, ani zastavení strojů neprobudili. Kdy jste byl vzbuzen? Otázal se Lowe při New Yorkském vyšetřování senátor Smith. Nevím, odpověděl pátý důstojník. Probudili mě hlasy. Považoval jsem to za velmi podivné a uvědomil si, že se musí něco dít. Vyhlédl jsem a uviděl jsem kolem spoustu lidí. Vyskočil jsem, oblékl se a šel na polovu. Co jste zjistil, když jste tam přišel, pokračoval Smith. Zjistil jsem, že všichni čestující mají navlečeny záchranné vesty, pravil Lau. Záchranné vesty? Ubezpečoval se senátor. Ano, pane. Také jsem zjistil, že jsou připravovány ke spuštění záchranné čluny. Popisoval situaci na palubě Vás nikdo nepřišel do kabiny probudit? Otázal se znovu nevěřící senátor. Ne, pane, odpověděl Lou. Pan Bouzhol, čtvrtý důstojník, mi řekl, že mi povídal, že jsme narazili na let. Ale já si na to nepamatuju. Muselo to být, když jsem spal. Musíte si uvědomit, že sem toho moc nenaspíme a proto, když usneme, nevíme o světě. A teď, ptal se senátor, co jste dělal poté, když jste přišel na polubu a zjistil, že se loď noří do vody a uviděl, co se stalo. Prvně ze všeho jsem šel pro svůj revolver, přiznal důstojník. Proč? zeptal se poněkud udivený senátor. No pane, nikdy nevíte, kdy jej budete potřebovat. Pokračil, pokračil rameny lou. Dobře, pokračujte, vybíral senátor. Potom jsem šel a pomáhal všem kolem. Přišel jsem na pravobok a spouštěl čluny. V kuřáckém salonu na polubě A Hned pod člunovou palubou se přes pokročilou hodinu, bylo půl jedenácté, stále ještě zdržovala v dužné zábavě početná společnost. Pánům ve večerních společenských oblecích se zřejmě spát vůbec nechtělo. U jednoho stolu hovořili o politice vojenský pobočník prezidenta Tafta, major Archibat, proslavený washingtonský chovatel loveckých plů, psů Clarence Moore, který před pár dny koupil v Anglii 50 párů psů speciálně cvičených k honu na lišku, 27-letý sběratel vzácných tisků Harry Widener a podnikatel a multimilionář William Carter. Vedle hráli tři francouzi Bridge s američanem Lucienem Smithem a kousek dál seděla u stolu další rozjařená bridgeová skupina mladých mužů, do které náležel Hugh Woolner, a švédský národ, námořní poručík Stefanson. Zabořen v křesle četl knihu mladý nákupčí velkého obchodního domu v americkém St. Louis Spencerville Silverstone. Silver Náhle se ozval skřípavý zvuk provázený slabým otřesem. První vyskočil Silverthorn a následovan stevardem vyběhl kolem palmového salonku na palubu. Ještě stačil zahlédnout ledovou horu o něco převyšující čunovou palubu, která se třela o pravobok lodi a odlamovaly se z ní kousky ledu, které padaly na vodní hladinu. Za pár vteřin ledovec zmizel ve tně za zádí lodi. Z kuřáckého salonu spěchali otáčivými dveřmi na palubu i ostatní. Také Hugho Wulner, upozorněný výkřikem, uviděl tyčící se masu ledu odplouvající dozadu a na okamžik patrnou na pozadí hvězdné oblohy. Muži ještě chvíli postávali na polubě a dohadovali se, co se vlastně stalo, ale protože Titanic pokračoval dál ve vší své důvěru vzbuzující majestátnosti a nikde nebyla patrna žádná změna ani vzruch, zahnala je nepříjemná zima zpátky do tepla salonu k whisky, doutníkům a bridži. O palubu níž, na přední části paluby B měl noční službu Stewart Alfred Crawford. kdy zaslechl na pravoboku boku vrzavý zvuk, spěchal k zábradlí a došel tam právě včas, aby zahlédl velký černý předmět, rychle mizející podél lodního boku. Chvíli se snažil proniknout zrakem temnotu obklopující loď, ale ledovec už nespatřil. Pomalu se proto vracel na své stanoviště, ale to už z kabin vyhlížela nebo vycházelo několik cestujících vyrušených podivným zvukem. Číslo 47 obývali novomanželé Bishopovi z amerického státu Michigan. Zatímco paní Helena už spala, Dickinson Bishop ještě četl. Teď odložil knihu a vyšel na polubu, nic však neviděl. Vrátil se do kabiny, probudil manželku, rychle se oblékli, a společně se odebrali na polubu proskoumat, co se přihodilo. Chodili tam a zpátky, několikrát si postěžovali na vtírovou zimu a nakonec potkali stewarda Crawforda, ten se usmíval nad jejich zvědavostí a pravil, není třeba se ničeho obávat, jen jsme narazili na malý kousek ledu a minuli jej. Bishopovi tedy odešli do kabiny a znovu se převlékli do nočních úborů. Dickinson Bishop pokračoval v přerušeném čtení. Nevšak na dlouho. Byl vyrušen klepáním na dveře. Když otevřel, stál za nimi Albert E. Stewart, energii kypící starší pán, vlastník velkých podílů na světoznámém cirku Barnum and Bailey, který pravil Pojďte na se pobavíte. Slibovanou zábavou měl být pohled asi na 17 metrů dlouhou mezinástavovou část palubice, na kterou z ledovce drhnoucího se obok lodi spadlo veliké množství ledové tříště. Protože tento prostor byl vyhrazen k rekreaci cestujících třetí třídy. Ti z nich, kteří po si vyšli zjistit, co se stalo, nyní s pokřikem hráli s většími kusy ledu fotbal a nebo je po sobě házeli. 17-letý Jack Tyler právě dal dobrou noc svým rodičům, se kterými svílel milionářské apartmá na polubě B a převlékal se do pyžama, když si uvědomil, že studený, ale svěží mořem a solí vonící vzduch přestal po otevřeným oknem proudit do jeho místnosti. Loď musela zpomalit a nebo zastavit. Zjedavost mládenci nedala. Oznámil rodičům, že se jde podívat ven na tulegraci. Na pyžamu navlékl teplý kabát a vyšel na palubu. K jeho zklamání však nic legračního nebylo k vidění. Titanic si se dál stál nehybně na olejovité hladině, ale mladý Tajer marně pátral po tom, co je příčinou. Spolu s ním i několik dalších cestujících první a druhé třídy, kteří též opustili vyřáté kabiny. Po chvíli je roztrásla zima, a tak se jeden za druhým vraceli zpátky do útulnějšího prostředí. Větší skupina těch, kterým se nechtělo do mrazivého vzduchu, povstávala ve skvělé stupní hale na palubu A, na kterou se klenula skleněná kopule a kde ukazovali čas honosné hodiny s bronzovými figurkami cti a slávy. Aniž to, kdo z přítomných ještě tušil, nádherné hodiny neúprostně odpočítávaný čas zbývající největší lodi na světě i mnoha z nich. Naopak, všichni byli přesvědčeni a nějakou dobu ještě byli v tom smyslu ujišťováni, že není důvod ke znepokojení. Bude to trvat jen pár hodin a znovu vyplujeme, uklidňoval jeden ze stavartů cestujícího prvního třídy George Hardera. Vypadá to, že jsme přišli o šrou, ale aspoň bude víc času na bryž. Vesele volal Howard B. Case, ředitel Londýnské kanceláře petrolářské společnosti Vacuum Oil, na svého známého newyorského právníka Frederika K. Sewarda. Někteří cestující byli lépe informováni, ale ani oni nepokládali situaci za vážnou, neboť o pravém stavu věcí jim dosud nikdo nic neřekl. Například multimilionář John Jacob Astor, se vrátil do svého přepichového apartmá zcela klidný a vysvětlil své mladé ženě, že loď si se narazila na let, ale není to nic zlého. I cestující druhé třídy Harry Coulier po návratu do kabiny informoval svou ženu, že se Titanic srazil s velkým ledovcem, ale jak jej ubezpečil jeden z důstojníků, nehrozí nebezpečí. Rozespaná paní Kulejerová se jen zeptala, jsou-li ostatní cestující znepokojení a když slyšel, že ne, uklidněna znovu ulehla ke spánku. Pár prominentních cestujících první třídy se ani neobtěžovalo opustit pohodlí luxusních kabin a pokud zaregistrovali slabý otřes a zastavení lodi, zazvonili na stevardy. Manželce ocelářského magnáta Artra Reyersona přivolaný stevard vysvětloval. Mluví se o ledové hoře, madam, a zastavili jsme, abychom přes ní nepřejeli. Bylo to skutečně obdivuhodné vysvětlení. Paní Rejrosonová chvíli váhala, zda má probudit manžela, ale protože přes veškerou pohodu, kterou Titanic skýtal, nesnášel plavdu zrovna nejlépe a teprve první noc klidněji spal, rozhodla se nechaj, nechat jej odpočívat. Mezi cestujícími první třídy byl i slavný britský novinář William T. Steed, bývalý vydavatel vlivných londýnských časopisů Pell Mel Gazette a Re Review of Reviews. Když byl tento muž na vrcholu slávy, jeho hlasu poslouchala pozorně vláda i veřejnost a svými názory ovlivnil řadu velmi závažných rozhodnutí dalekosáhlého významu. Nyní ve svých 64 letech se intenzivně vědoval spiritismu. Někteří jej pokládali za šarlatána, jiní za génia, ale v každém případě byl vynikajícím společníkem a nechyběl při žádné debatě v kuřáckém salonu. Na Titaniku cestoval do Spojených států na osobní pozvání prezidenta Tafta. Měl přednést projev na mírové konferenci pořádané 21. dubna v New Yorkské Carnegie hale. Na polobu vyšel později než ostatní zvědavci a na jeho otázku, jaké říkají, že jsou potíže, mu stručně odpověděl opodál postávající americký malíř Francis Millet, přítel majora Bata. Ledovce. Na to stýt nevzrušeně pokočil ramy. No dobře, hádám, že to není nic vážného. Jdu si zpátky do kabiny číst.